Zdravím lidičky, říkáte asi kde budu, jsou Čechy pod Kosířem, jo na kole, takže jako vélet přítelkyni, no. Kterou určitě už všichni znáte přede mnou, že jo, to se, ta vždycky musí ta přede mnou, aby nebyla nikde vidět, že? Já si to si pamatuju. Dobře, tak já teda půjdu na kole dál. No tak pojď ke mně. Dívej, už poslouchaj pejsek. Super. No, takže jsme si dělali takové bylo do Čech pod Kosířem, no. Tak co furt dělat? Jo, ale jsme spolu po třetí, jo, kdybyste věděli. Ano, jsme už po třetí spolu, takže mě můžete k ně hejti, jsem debil, koko a tak podobně. A není pravdou. Jak vy to lidi většinou máte ve zvyku mě hejtit? Takový pičino, takové pičovině. Jo. Jo lidi, a moje hláška dneska i dne, ty pičo. A moje pičo. Takže tak lidičkové, no. Jo. No tak nevím, lásko. Takže tak, on řeknem. No takže jsme... Tu děláme takové vélet trošku, ale ten rybník se taky tady hodně zvedl. Jo no, ale fakt hodně. Hodně si zvedl. Hodně. Tohle je vlastně prosím krajina, jo? Hej, ty pán takhle. Tady máte prosím krajinu krásnou, tady máte rybníček, trošku ukážu takhle, no. Jo. Lidičky, je to po dlouhé době, co vydávám video, neboli vlog o výletě, no. Takže tak. Ano, Čechy pod Kosířem jsme. Takže teďko jsme si... Dneska jsme si teda fakt naplánovali brutální výlet. Protože říkám, co budeme dělat, že? Tak říkám, zkusme plánovat... Jsme karantény, ano. Ano, jestli ty doba karantény, ale... Já to neřeším, já už prostě mám karanténu upičí. Mě taky. Já radši budu z po výletech, než prostě sedět doma i kokot a... Ne, pojď po to. Pačky! Ani pane Katě. Vyjde možná už. Píčo, tady brutální splávek. Pojďte lidi, já jsem splávek. Odpouštěl vodu z rybníka, protože aby to... Ty máte kouči, já jsem udělal takový. A taky, až moment. Zlatíčko, počkej, návěn za chvilku. Pojďme jedno, co ještě pane Kačo. Návěn za chvilku mě. Co? Za chvilku. Jsem říkej. Hej lidi, já se mi fakt chlámuš. Cože? Ne, neboj. Jo, vidíte, že jako, mám tady... Jo, kapelneme, kde podáme, kde byl, jo. Takže tak, no lidi, takže půjdeme kusek dál. Jo, tady máte tak... Tady máte takový, jo, čumte lidi, čumte na tu krajinu. Čumte na tu krajinu. Trošku si chceš. Takže tak lidi, no. A tady máte samou krajinu, nevím, jestli vidíte, ale... Jo. Tak. No, můžeš. Ne, ale... Ne. Tyjo, 4 minuty, to je dobrý. No, pojde. No, takhle vám to řeknu, lidičkové. Jsme si prostě udělali takové vele, říkám, co budeme dělat. Ne. Že? Už jsme si to plánovali, že? Já říkám, mám se prý. Mami, dnes jako, včera jsem říkal, mamku, jedu na velet, prý. Ona se ptá, kam? Na velet. No. Prý. A začala, jako prostě byla na mě taková trošku hnusná nechodit, zákaz vstupu. Super. Takže já jsem aj pod tímto, a pod vodou. A co je kořeny, normálně pod tímto. Tady je břeh. Já bych mohl to spadlo, tady padá břeh. Já bych mohl to spadlo ten strom, ale... Tou vodou. No právě. Lidi, podívejte. To je strašný, jo? Ale... V Čechách pod Kosířem tady spadl prosím strom do vody. A tady kačena zrovna. Vidíte tam mají kačenku krásně. Jo? Takhle si prosím urval břeh tady. To ne asi.
počkej, lásko. Já tam to trošku proskoumat. No, nejdeš. Hele. Já jsem dobrovolný hasič. Ní, ty ne. Počkej, buď tam. Hlídej. Ty pičo. Oh shit. Lidi, tak tohle fakt je brutální. Oh shit, man. Oh shit. Pojď se podívat. Ale patrně. Oh shit. Pičo. Oh shit, man. Co mě vyvrátilo, ale... Tou vodou. No, protože ne. Tam podemila. To je, tady byl břeh. Tady byl břeh a ta to podemila. Já vím. Ty pičo. No, slušně, ale... A co je s tom... Patáče, že to vůbec? Jo. A co je s tom v píči? Jo, lidi, vete, tak vám to ukážu zblízka. No, to je prosím zblízka, jak to vypadá. Vím, že to je zákaz vstupu, ale... Já co bych pro vás neudělal. A ty jsem lidi to nemůže, aby to jo, to jsou pásky, ale já jsem to, já to pro vás udělám, protože já na další na vlastní nebezpečí. Bohužel spíš já, protože já jsem dobrý hasič a vím se takovýhle situaci dělat třeba. Protože jsem tak na rovinu. Prosím? Taky si patří hasičům, co? No, taky si jsem zvládnu. No, ale jenomže je lásko, jenomže já jsem furt teď. Takže já jsem furt. Jo lidi, takže jako tohle fakt jako je hodně brutální, no a... Jo lidi, aby tak jsme potkali. Potkali jsme... Lásko, to nechceš nevidět. Aha. Jo lidi, je to, aby tak jsme potkali. No, chci bych. Jo lidi, aby tak jsme potkali. Potkali jsme Nikolu s... Hanou Pospíšil... Hana. Ano, Hana Pospíšilová. Pospíšilová a ještě jedna kamuška je Nikola, jak vlastně je. Ano. Janičková. Ano. A ty vykrali jsme, ty vykrali jsme potkali, prosím tady. Jo lidi, já jdu, jakože... Nevím, jestli tam vidí... Píča můj... Lidi, můj fakt už to jakože neslyšeli, takže ticho. Ahoj, je. Víš, proč mi říká se nová vlastně? Lidi? Já vím. Takže tak, no lidi. Jo, teďka jsme trošku dál. No, povídej. No. Trošku dál, jako, takže můžeme jít. Tak, no, to je taky pičovní, ale jdeme trošku dál, no. No. Za chvilku to bude vydání, takže uvidíte za chvilku moje video na YouTube. Jo. A moje možná uvidíme ještě. No, tak tvoje možná... Možná bychom mohli začít tvůj vlog, na tvůj mobil vlog, ale uvidíme. Mohli, možná. Uvidíme, ale spíš odebírám já něco, kdy odebírá víc lidí, tak jako. A čekaj, taky to odebírám jako ano, to. Ale že to odebírá víc lidí než tebe, víš? No právě. Já to mám málo odběru. No já to mohu odebírat celou roky. Můžu si skoro Kristofku malé. Malý ale Kristofku. No ne, asi. To mě někde potřebovalo pro tvůj prst. A to nebylo slyšet, nebo jo? Hej, lidi, pokud jste to slyšeli, tak... Tady buďte ticho. Hej, lidi, pokud jste to slyšeli... Tady to tam je těch prd. Tak byste piču, jo, lidi. Tady tam je těch prd. Jo, hashtag prd. Přesně tak, lidi. To nám nechám, byste hashtag prd. Takže... Kde? Takže tak, no lidi. Když je to fakt, že tam píše fakt hashtag prd. Jo. Hashtag nejlepší prd. Hashtag nej prd. Takže se lidi s vámi loučíme, musím vydat ještě videa, tak zarec. Jo, čau.